Dobře, takže já děkuji za slovo. Ještě bych řekl, že kromě toho, že pracuji v Ústavu jaderné fyziky, jinak budeme mít 7. listopadu, což je sobota, tak budeme mít den otevřených dveří, takže se tam můžete přijít podívat. A tak pracuji taky na částečný úvazek na Fakultě jaderné a fyzikálně inženýrské, takže studenti, kteří se chystají na FFI, tak se můžou, a pokud půjdou na ty jaderné obory, tak se můžou připravovat na to, že budou muset projít přes země. Takže už tady mají trošku fora do foroty, takže mají něco malinko navíc a dopředu. To své povídání, to své téma jsem si vybral s tím ohledem, že jsem věděl, že je to v takovém cyklu rozsáhlejším a to úvodní bude takové obecnější o tom, jak CERN vznikl, jakým způsobem to tam funguje. A zase poslední přednáška, což bude kolega Marcišovský, tak ten bude mít právě o tom Higgsově a o těch jako nejnovějších, o té nové fyzice za standardním modelem. Takže jsem si vybral takové téma, abych ukázal, že v tom CERNu můžeme zkoumat i bez LHC, že tam probíhají experimenty i v této době, kdy se LHC vyspravuje a vylepšuje a kdy teda nefunguje a že k tomu nemusí se to urychlit na ty nejvyšší energie, že nám stačí z těch urychlovačů, co tam byly ukázány, tak jenom ten lineární, ten booster a protonový synchrotron, ale pak budeme potřebovat zpomalovač. Takže o tom všem si něco povíme. Takže to povídání je rozděleno na takové tři části. Končící sedmičkou, to je tam tak trošku úmyslně, aby to bylo zajímavější. A na úvod bych malinko pro ty, kteří třeba se tu minule nedostali, tak bych něco řekl o tom CERNu, kdy byl založen a proč vlastně ten cyklus probíhá právě teď, v této době, a maličko o tom, jaké tam byly ty největší objevy a řekněme nejzajímavější objevy. No ale pak už se dostaneme k té antihmotě a řekneme si hlavně, jaké jsou její vlastnosti a potom taky, proč nás to zajímá, proč ji chceme produkovat a proč to je zajímavé a k čemu se to hodí. No a řekneme si o těch problémech, které jsou s tou antihmotou spojeny, a to je jednak to, jakým způsobem ji vyrobit, jakým způsobem ji získat a potom jakým způsobem ji nějakým uchovávat, protože určitě všichni slyšeli, že když antihmota se setká s hmotou, tak dojde k anihilaci a přijdeme jak o tu hmotu, tak o tu antihmotu. No a potom si povíme o tom, jakým způsobem tu antihmotu studujeme a řekneme si něco, co už tady zmínil na úvod kolega tady z Hvězdárny, že tedy kdyby se nelišila antihmota od hmoty, tak bychom tady neseděli a v té prvotní anihilaci, která ve vesmíru proběhla krátce po velkém třesku, tak by vlastně tady bylo jenom to reliktní záření. Takže si něco povíme o tom a řekneme si, že to má souvislost se symetriemi a antisymetriemi. A pak si řekneme taky něco o tom, že pořád ještě nevíme, jestli třeba čirou náhodou to nefunguje tak, že ta antihmota se s hmotou gravitačně odpuzují. Takže by byla i nějaká jakoby antigravitace. To nevíme. Tak si řekneme, jakým způsobem se to dá zkoumat a taky si vysvětlíme, proč to zatím nevíme. No a povíme si úplně nakonec, si řekneme něco o tom, jakým způsobem se dá nebo využívá ta antihmota už nyní, čemu se hodí už teď a potom jakým způsobem třeba někdy v budoucnu. Takže já začnu s tím CERNem. CERN slaví sice 60. ale samotná organizace už vznikla v roce 1952, ale za okamžik, jako vznikla organizace, ale za okamžik vzniku laboratoře se bere právě to 29. září 1954 a tady je vidět, jak to všechno začalo, jak vypadala ta krajina, ve které se začalo stavět a tady je vlastně položení základního kamene ke stavbě samotných budov té laboratoře. Jinak ta laboratoř, zakládající počet států bylo 12 a v současné době je 21. Posledním státem, který byl přijat, byl Izrael, což je takový trošku jeden mezník, protože to je první stát, který je mimo Evropu a je členem jako CERNu. To ukazuje i ten trend, že CERN se rozhodl, že bude za řádné členy přijímat i státy, které jsou mimo Evropu. Jinak takovými, řekněme, specifickými, ale velice významnými partnery CERNu
jsou Spojené státy, Rusko, kde je velké množství vědců z těchto států, i když nejsou žádnými členy, ale jsou takovými významnými partnery. Takže tohle je o CERNu a můžeme se podívat na ty, řekněme, takový kratičký přehled toho, jaké byly ty, řekněme, nejvýznamnější výsledky. A ono, to je takové sporné, diskutovat o tom, co byl nejvýznamnější výsledek a co ne. Tak si to trošku omezíme na to, že si řekneme ty výsledky, které byly trochu spojeny s Nobelovými cenami. To přece jenom jako bez diskuze jsou určitě významné výsledky. Takže jedním takovým výsledkem, řekněme, a prvním nobelistou, který je spojován s cenem, tak je George Čarpa, který dostal Nobelovu cenu v roce 1992, ale bylo to za, řekněme, za práce, které dělal v začátkem 70. let a za vývoj proporcionálních mnohodrátových komor, čili za vývoj detektorů. Protože takovými těmi nejvýznamnějšími nástroji, které fyzikové v CERNu využívají, tak jsou ty urychlovače, které jsme viděli na začátku, které nám připraví ty podmínky, které chceme sledovat a připraví nám třeba tu antihmotu. Ale potřebujeme potom i detektory, abychom zjistili, jak ta antihmota vypadá, jak ta hmota nebo ty částice, které ty urychlovače vyrobí, jak vypadají. Takže potřebujeme ty detektory. Takže řada významných prací byla spojena s tím, že se vyvíjely nové detektory. Druhým takovým velkým objevem, který ovšem už byl oceněn Nobelovou cenou dříve a byli oceněni fyzikové, kteří nebyli přímo ty práce nedělali v CERNu a nebyli spojeni s CERNem, a to byli fyzikové Weinberg, Salama, Glashow, kteří předpověděli, jakým způsobem nebo našli teorii, která dokázala společně popsat slabé a elektromagnetické interakce. No ale funguje to tak, že Nobelova cena se dostává čistě za teorie, které popisují ten náš současný svět, ten vesmír, ve kterém žijeme a který chceme jako popisovat, poznat a který chceme, řekněme, využít k tomu, abychom žili spokojeně, pěkně a třeba měli tu životní úroveň co nejlepší. Takže prostě za popis, ta teorie, která popíše ten svět, ve kterém žijeme. No a to se musí ověřit. A to musí ověřit experimentátoři a CERN je jedna z největších experimentálních laboratoří. Takže velice často se stalo, že CERN udělal objev, který potvrdil nějakou teorii, ale pro tu Nobelovu cenu si šli ti teoretici. Takže i v tomhle případě šlo o potvrzení té teorie elektroslabých interakcí a ta byla potvrzena tím, že se podařilo pozorovat něco, co se označuje jako neutrální proudy, a v podstatě se jednalo o to, že se pozorovaly určité typy rozptylu neutrin. O neutrinech bude povídání, já nevím, jestli příště nebo přes příště, a to jsou částice, které se velice špatně chytají. Takže je velice těžké vymyslet nějaký experiment nebo nějaké detekční zařízení, které by dokázalo ty neutrina chytat a zároveň pozorovat ty dané jevy. No a to se podařilo v CERNu pomocí bublinové komory Gargamel, tady je snímek z té bublinové komory, která zároveň fungovala jako pro detekci těch neutrin a zároveň fungovala jako terč, ve kterém jako ty neutrina interagovala. Takže vlastně ty částice, které interagují jenom tou slabou interakcí, tak tam narazily do nějakého atomového jádra, vyrazily z něho nějaké nabité částice a ty nabité částice bylo vidět. A z toho, jakým způsobem se ty nabité částice pohybovaly, tak bylo možno usoudit něco o tom, jak ty neutrina se rozptýlila. Takže se, a přesně to nám ukázalo, protože se rozptýlovala takovým způsobem, jako ti teoretici to předpověděli, a jako se nevědělo, že by se měla pohybovat předtím, tak to stačilo k tomu, aby tito pánové dostali tu Nobelovu cenu. No, ale ti pánové předpovídali i úplně nové částice. Takže předpovídali, že existují dvojité V a Z bozóny, velice těžké částice, které jsou 70x až 90x těžší, než je hmotnost protonu. No a teď bylo potřeba, nebo CERN si řekl, no tak dobře, tak ty částice by bylo možné objevit. A právě
Rubia, který v té době pracoval v tom CERNu, tak si uvědomil, že ten urychlovač, který tam mají, by na to stačil. Ale musí se předělat na to, aby dokázal urychlovat protony na jednu stranu, zároveň urychlovat antiprotony na druhou stranu a začít je srážet, čili fungovat jako srážeč. Nejen jako, aby pouštěl ty částice do pevného terče. No a muselo se k tomu vymyslet, jak produkovat ty antiprotony, což se nám bude hodit pro tu naši antihmotu, a zároveň jakým způsobem ty antiprotony zachytit a urychlit je na ty správné energie a srazit a potom udělat. Všecko tohle to připravit nebylo vůbec jednoduché vymyslet a hlavně najít metodiku, jak co nejlépe urychlovat jak ty antiprotony a protony, a právě jednu z těch metod vymyslel tady ten van den Beer, a tito pánové, Rubia a van den Beer, dostali potom za ten objev těch Z a V plus minus bozónu, dostali Nobelovu cenu, takže to je zase jedna Nobelova cena, která je spojena s CERNem. No a poslední Nobelova cena je úplně podobná situace, jako byla situace, která byla spojená s tím objevem spojeným s elektroslabými interakcemi a s Nobelovými cenami pro Weinberga, Salama a Glashova. Také objev Higgse vedl k tomu, že řekněme Nobelovu cenu nedostal CERN a nedostali ti experimentální fyzikové, ale šli si do toho Švédska, do švédského Stockholmu si šli pánové Higgs a Englert, kteří předpověděli existenci toho Higgse. Což je taky velice zajímavá historická situace, protože tady tihle pánové Weinberg, Salam a Glashow tak použili tu teorii, kterou vymysleli Higgs a Englert, a použili to v té své teorii elektroslabých interakcí, a oni dostali tu Nobelovu cenu dříve než tihle ti pánové. Protože se prostě čekalo, jestli opravdu tam je ten Higgs a jestli to, co má dělat v té teorii, dělá opravdu ten Higgsův mechanismus a jestli to popisuje ten náš svět. Takže CERN to potvrdil a pánové Peter Higgs a François Englert si šli pro Nobelovu cenu. Tady jsou teda někteří z nobelistů, kteří jsou spojeni s CERNem, takže tady je Rubia, tady je Čarpák a vzadu se směje Samuel Tink, který sice nedostal Nobelovu cenu, když pracoval jinde, pracoval v Americe, nepracoval v CERNu, ale používal detektory, které vymyslel Čarpák a které připravil Čarpák, a tam pomocí nich objevil JPSI mezony, což byly dosti významné částice, ale Samuel Tink, k tomu se dostaneme, tak ten je s CERNem spojen, protože ten tam teď vlastně řídí to středisko nebo rozhoduje to, jakým způsobem bude na vesmírné stanici ISS pracovat spektrometr AMS, který chytá taky třeba i tu antihmotu, takže my se k němu dostaneme, takže k Samueli Tinkovi se určitě dostaneme. No a teď už se dostaneme k tomu základnímu povídání, k tomu, kvůli čemu tady jsme, a to je CERN a antihmota. Takže většina veřejnosti zná spíše CERN a antihmota jako z filmu Anděle a démoni, protože prostě tam se to všechno odehrává v CERNu, takže když se podíváte na ty fotografie, tak bych se mohl zeptat, co je z filmu a co je ze skutečnosti, takže já to vyřeším. Tohle co je z filmu, tady vidíte tu hlavní inženýrku, která, nebo hlavní hrdinku, jednu z hlavních hrdinek toho filmu. Tohle to jsou obrázky pochopitelně z toho filmu, a jediný, který je reálně spojen jako s reálnou produkcí antihmoty v CERNu, tak je tady tenhle ten obrázek, který je právě z toho zpomalovače, který dokáže ty antiprotony zpomalit, abychom je potom mohli spojit s pozitrony a vytvořit antivodíky. Takže jenom na začátek takové malinké opakování, rychlé, jako pro ty, řekněme, mladší, co tady jsou. Takže jak se díváme v současnosti na to, jak vypadá struktura hmoty? Víte, že se skládá hmota z atomů, z těch atomů poskládáme pomocí elektrických sil, pospojujeme je do molekul a vytvoříme až ty nejsložitější, třeba DNA, a vytvoříme všecku tu pestrost, kterou tady okolo sebe vidíme. Víme, že ten atom není složený jenom, čili není to nějaká bodová bezstrukturní objekt, není to žádný bodový bezstrukturní objekt, ale skládá se z atomového jádra a z elektronového obalu. Ta velikost toho atomu je 10 na minus 10
metrů, to samotné jádro atomu je 100 000krát menší. Takže máme jádro atomu a to jádro atomu se skládá z protonu a neutronu. Zase protony jsou nabité, neutrony jsou neutrální, ale ani tyhle ty objekty nejsou bez struktury, jsou složený a skládají se z kvarku. No a proton se skládá ze tří kvarku, neutron se taky skládá ze tří kvarku a takovými i z toho je vidět, že úplně na konci máme teda ty kvarky, které mají rozměry, které jsou menší než 10 na minus 18 metrů, čili než tisícina rozměru toho protonu, čili jsou to objekty teda strašlivě malinký, ale my nevíme, jak jsou teď veliký. Jsou menší než, no, což souvisí s tím, jak máme velké urychlovači, jak malé objekty dokážeme vidět. Čili kvarky jsou takhle malé a i ty elektrony. A dneska z pohledu té současné teorie, která popisuje strukturu hmoty, tak těmi nejmenšími, nejelementárnějšími částicemi jsou právě kvarky a elektrony. A teď byste se mohli zeptat, no jo, ale kde je tam teda ta antihmota, o které tady chci já mluvit. Ta antihmota je v tom, že každý ten kvark a každý ten elektron, případně ty částice, které jsou kamarády těch elektronů a i ty neutrina, o kterých se taky trošku zmíníme, tak každá z nich má svého partnera, který je v tom antihmotném světě, který tvoří tu antihmotu. Čili elektron má antihmotného partnera, kterému se říká pozitron, to je jeden z mála, který se nazývá jinak, vždycky se to řekne takovým tím anti. Takže máme antiproton, máme antikvarky ke každému kvarku a máme antiproton, když poskládáme ty antikvarky a máme antineutron, když poskládáme ty antikvarky a máme antijádro, když poskládáme ty antiprotony a antineutrony dohromady a když k tomu přidáme ty pozitrony, tak máme antiatomy. O tom si všim povíme a z toho, z těch antiatomů bychom mohli udělat antisvět. A my se hlavně budeme bavit o tom, jestli ten antisvět se liší od toho světa a jakým způsobem se to dá zkoumat. Tak, takže už jsem nějaké ty řekněme, základní věci jsem k tomu uvedl. Řekl jsem, že každá ta částice v tom našem světě má svého antihmotného partnera, tu antičástici. A první, kdo na to přišel, byl Paul Dirac, který se snažil řešit pohybové rovnice, to je pro ty, kteří trošku studovali fyziku, tak řešit pohybové rovnice, relativistické pohybové rovnice pro kvantovou fyziku, čili pro kvantový svět. No a když je našel ty rovnice a vyřešil je, tak najednou zjistil, že u toho elektronu mu vychází místo dvou řešení, čtyři řešení. Ty dvě řešení zase pro ty, kteří trošku k té fyzice přičichli, tak jsou dány tím, že ten elektron má spin, moment hybnosti, a může mít průměr toho spinu záporný a kladný, čili může mít dva průměty spinu. Čili to jsou dvě řešení, které tam očekával, ale mu vyšly čtyři, čili dvě a dvě. A když potom nad tím uvažoval, když to začal rozebírat, tak přišel k tomu, že by to mohlo znamenat, že ten elektron má nějakého partnera, který má opačný náboj, než má ten elektron. No a opravdu ten partner, my si za chvilku ukážeme obrázky, tak ten partner toho elektronu, ten pozitron, se velice brzo našel pomocí kosmického záření nebo v kosmickém záření a mohlo se říci, ano, Dirac měl pravdu, a protože ty rovnice platily konkrétně zase pro ty, které jsou trošku odborněji naladěny, takže Diracová rovnice je pro fermiony, čili pro částice s polovinovým spinem, a existuje ještě rovnice Klein-Gordonova, která řeší bozony, ale obě předpovídají existenci těch antičástic, čili ke každé té částici máme antičástic. A co je takovou význačnou vlastností, tak je to, že když se ta antičástice setká s tou částicí, tak dochází k anhilaci. Takže když se setká pozitron s elektronem, tak nám zanhiluje a dostaneme dvě kvanta z elektromagnetického záření, čili dva fotony. Když se nám setkají
proton a antiproton, tak nedostaneme ty fotony, ale dostaneme mezóny, což jsou zase takové kvanta pole, ale ty mezóny se rozpadnou zase na myony a neutrina a myony se rozpadnou na elektrony a neutrina a nakonec dostaneme ty elektrony a pozitrony nám zanihlují a nakonec stejně dostaneme k tomu, že máme na konci jenom fotony a neutrina, což jsou částice, které mají klidovou nulovou nebo nulovou klidovou hmotnost, nebo velice blízkou, ty neutrina. A v podstatě to znamená, že veškerá ta energie, která je spojená tím vztahem E je mc na druhou, Einsteinovým, spojená energie s hmotností těch částic, se přemění na kinetickou energii. Čili to, co se říká v těch populárních brožurách a ve sci-fi, že prostě hmotnost nebo hmota se přeměnila na energii. Čili to je to, co... A je to velice efektivní přeměna, čili to je i ten důvod, proč ta antihmota by byl tak perfektní zdroj pro pohon těch kosmických lodí. Jinak já už jsem naznačoval, že je jedna taková věc, že se ukazuje, že ta hmota a antihmota se trošičku liší. A ty rozdíly souvisí se symetriemi. A my o těch symetriích budeme mluvit. Takže existují, budeme mluvit hlavně o třech symetriích, které se označují jako nábojové sdružení. To je, když vezmeme si ty částice, které jsou třeba v tom našem světě, když bychom vzali ten náš normální atom. A teď bychom tam ty elektrony přeměnili na pozitrony a protony na antiprotony a neutrony na antineutrony a dostali bychom ten antiatom. A když bychom tohleto udělali se všemi částicemi tady, tak pokud platí teda ta symetrie, která je spojena s tím nábojovým sdružením, tak by to mělo znamenat, že ten svět se chová úplně stejně, že ten antisvět se chová úplně stejně jako svět. Když se podíváme na to prostorové symetrii vůči prostorovému zrcadlení, tak to je, když se podíváme do zrcadla a neodlišíme ten svět. Když se my podíváme do zrcadla, tak bychom to měli poznat, protože žádný člověk není úplně symetrický. Ale ta příroda, ta fyzika je symetrická. U té fyziky je to tak, že se díváme na to, jestli ty fyzikální zákony, které popisují ten svět, se nezmění tím, že se promítne do zrcadla, že půjdeme s tou Alenkou do toho světa za zrcadlem, a nebo když půjdeme do toho antisvěta, že se přemění na ten svět, a nebo dokonce u té fyziky je to tak, že ty fyzikální zákonitosti, když provedeme to, že běh času půjde opačně, tak se nezmění ty zákony, které popisují ten svět těch částic. To je pro nás jako hodně nezvyklé, protože my víme, že ten čas jde pouze tím jedním směrem, takže je vidět, že ten v tom světě to úplně nefunguje. No ale v podstatě jde o to, že se chceme podívat na to, jak to vypadá s tím světem a antisvětem a světem a antisvětem v zrcadle a podobně. Čili k tomuhle tomu všechno se k tomu všemu se postupně dostaneme. Takže tohle je maličko takové opakování a já jsem tady jenom chtěl ukázat, že teda velice intenzivní využití té antihmoty je v těch sci-fi a v různých takových filmech, protože a ve většině případů je to využití, které se týká toho využití té velmi vysoké hustoty energie, která je v tom skrytá, té přeměně té klidové energie spojené s tou hmotou na tu energii kinetickou, která je teda opravdu obrovská právě v souvislosti s tím vztahem E je mc na druhou. Takže tady je ukázka z toho filmu Anděle a démoni a ze Star Treku, kde veškeré ty kosmické lodi ze Star Treku jsou poháněny právě energii získanou z antihmoty. Tady máme ukázku obrázku, které typický obrázek, kdy vznikají elektrony a pozitrony, který ukazuje ještě na jednu důležitou vlastnost těch částic a antičástic, hmoty a antihmoty. Když chceme vyprodukovat antihmotu, antičástice, tak musíme udělat ten proces opačně, než je ta anhilace. To je zase věc, která v normálním světě úplně nefunguje, že bychom vzali energii, měli energii a najednou si vytvářeli hmotné objekty. To dokáže ta kvantová fyzika. To umožňuje kvantová fyzika. A ona umožňuje, když máme dostatek energie, tak vytvořit libovolnou částici. Ale s jednou podmínkou.
musíme zachovat ty takové zákony zachování, jako je třeba zákon zachování náboje. A ty se nejjednodušeji zachovají, jestliže nám vznikne třeba elektron, který je záporně nabitý, tak nejjednodušší je, když vznikne pozitron a ten je kladně nabitý. Ono se musí zachovávat ještě další náboje, takové obecné náboje se tomu říká ve fyzice, takže jako těch nábojů je tam víc a těch vlastností, které se musí zachovávat, je víc, ale všechny vedou k tomu, že v podstatě nejčastěji je to tak, že ty antičástice se produkují zároveň s těmi částicemi, čili dostáváme dvojice částice a antičástice, což je trošku problém, protože potřebujeme dvojnásobek té klidové hmotnosti, když chceme třeba ten elektron a pozitron. Takže tady je jinak ukázka zase té anihilace, jak jsem říkal, antiprotonu, protože ten anihiluje třeba se vznikem těch pi mezonů a takhle ho můžeme teda identifikovat. No a teď se dostáváme k tomu, proč ten SEM to dělá a proč je to zajímavé a proč, co by to ten lidem a nám vlastně mohlo přinést. Tak jednou z takových jako možností je právě ta možnost, která je spojená s tím vztahem E je MC na druhou a s přeměnou tady té klidové energie těch částic na tu kinetickou energii, na tu energii, kterou potom můžeme využít třeba k pohonu té kosmické lodi. Takže ekvivalent třeba pohonu raketoplánu, tak na to by stačilo 100 mg antihmoty, což oproti těm obrovským, řekněme, nádržím, které tam jsou, když to využívá čistě tu chemickou energii, tak je obrovský rozdíl. Když si vezmeme, kolik by bylo potřeba pro let k nejbližší hvězdě, takže když bychom se chtěli pohybovat rychlostí, která sice není zas tak blízká rychlosti světla, 100-tunovou loď, tak bychom potřebovali takovouhle energii. A když byste si to spočítali pro chemickou nebo i třeba pro nějaký jaderný reaktor, kolik se dá v jaderném reaktoru přemění, tak byste dostali obrovské hodnoty hmotnosti. Pro tu antihmotu to stačí 20 kg, jo, což zase není moc. Obrovský problém ovšem je, že nikde na světě nejsou žádné doly na antihmotu. Čili nemáme nikde tu antihmotu, že bychom ji vytěžili. My ji musíme vyrobit a její produkce je strašně problematická, protože to je zase ta opačná. Jo? Čili my si na konci si úplně povíme, jako co bychom by potřebovali, abychom třeba mohli nějaký ten hvězdolet vyrobit tu antihmotu pro nějaký hvězdolet. To je jedna věc. To řekněme v CERNu ne, že by přímo zkoumali, jakým způsobem tu antihmotu vyrobit velice efektivně, abychom to mohli pro ty kosmické lodi vyrobit, to spíš zatím ještě ne. Ale v tom CERNu se to vyrábí hlavně proto, protože chceme vědět, jaké jsou rozdíly mezi tou hmotou a antihmotou. Proto, abychom pochopili třeba, jakým způsobem vznikl náš vesmír, jakým způsobem se vyvíjel náš vesmír a jakým způsobem jako se stalo, že tady vlastně existujeme. A nebo taky, co se taky může hodit třeba v budoucnu, tak abychom dokázali na dálku přes rádiové vlny mimozemšťanům, se kterými se spojíme, říci, která naše ruka je levá a která pravá, a jestli jsme z hmoty nebo z antihmoty. Což může být velice významný, protože když by si třeba přes rádio nějaký tady hošík nabalil nějakou tu mezihvězdnou děvu, jako nějakou mimozemskou krásku, kterých v těch sci-fi je taky hrozná fůra a jsou určitě často hezčí než ty pozemšťanky nebo atraktivnější, tak třeba by si nějakou takovou nabalil. No a teď by si dohodl s ní rande, tak si myslím, že je velice důležité, aby se dopředu informoval, jestli je složená z hmoty anebo antihmoty, aby to nedopadlo tak, že to už bylo dřív než při prvním polibku, ale v podstatě by zanihilovali. Což sice může být pěkná představa, že zanihilovali láskou, ale asi to není úplně praktické. Takže tohleto je možný, k tomu je možný využít právě ty odlišnosti mezi hmotou a antihmotou. A my si trošičku to naznačíme. Nepůjdeme úplně do hloubky, ale trošku si to naznačíme. A začneme tím, že si něco povíme o tom, jak je to s tím, když se ta Alenka dostává za zrcadlo. A vlastně ukázalo se, to bylo vlastně v 50. letech, se začalo ukazovat, že zatímco v tom makrosvětě veškerý ty makroskopicky ty klasické fyzikální zákonitosti důsledně zachovávaly tu zrcadlovou symetrii, čili když se změnily
znaménka u os x, y, z, tak došlo k tomu, že ty fyzikální zákony byly úplně stejné, všechno fungovalo úplně stejně a nepoznalo se, že ten svět je jiný. Tak při zkoumání toho mikrosvěta to úplně jisté nebylo a nakonec se zjistilo, že to takhle nefunguje. A teď jakým způsobem se to dá zjistit? Zjistit se to dá jedině tím, že máme spojený nějaký pohyb, třeba nějakou hybnost nebo nějakou rychlost, a zároveň nějaký třeba otáčivý pohyb. Čili když máme třeba levotočivý šroubek a pravotočivý šroubek, tak ty rozeznáme. A teď se můžeme podívat na to, jestli třeba v přírodě těch levotočivých šroubků není více než těch pravotočivých, nebo opačně. A když by to bylo jako, měly fungovat ty fyzikální zákonitosti stejně v tom zrcadlovém světě a v tom našem, tak by těch šroubků muselo být stejně. Protože když bychom se na svět, ve kterým jsou třeba převážně levotočivé šroubky, podívali v zrcadle, tak uvidíme, že tam jsou více pravotočivé šroubky. Takže by se dalo rozeznat, který svět je levotočivý a který svět je pravotočivý. Takže jako u šroubku je to jasný. Lidi si vybrali nějakou normu a jako používají třeba tyhle ty šroubky, anebo leváci, praváci používají takový zařízení, ale tohle to není ta obecná zákonitost, to je v podstatě náhodná vlastnost, kterou jsme tomu přisoudili nebo kterou jsme zvolili. No a v tomhletom světě jako opravdu se ukázalo, že existují částice, které jsou jenom levotočivé anebo pravotočivé. A to tak, že v podstatě to souvisí s tou hmotou a antihmotou. A z neutriny, o kterých bude mluvit kolega příště nebo přes příště. Ukázalo se totiž, že neutrina, a teď abych to nepopletl, neutrina jsou myslím levotočivá a antineutrina jsou čistě pravotočivá. Takže když se podíváme do zrcadla, tak se ty pravotočivá antineutrina změní na levotočivá antineutrina a levotočivá neutrina se změní na pravotočivá neutrina. Čili dostaneme svět, který je jiný a je rozlišitelný. A zároveň můžeme těm mimozemšťanům říci, aha, víš co, tak holka, zajdi si do knihovny, podívej se do nějaké fyzikální encyklopedie a podívej se na ty částice, které vznikají při rozpadu neutronů, jsou neutrální, mají hmotnost, která je strašlivě malinká, a tyhle ty jsou pravotočivá, protože ty jsou antineutrina. Protože neutron se rozpadá v beta rozpadu, vyletí elektron, což je částice, tak musí být antičástice a to je to antineutrino. Čili musí to být pravotočivé. Takže v tomhle případě ona se podívá do toho a řekne, tak už vím, jako co máš na mysli, když říká, že ti zamávám pravou rukou. No, takže to je v pořádku. No, ale průšvih nastává, jestli ona bude z antihmoty. Protože pak se podívá a řekne, no tak já jsem složená z neutronu, to, co ty si označil z neutrony, protože to jsou ty částice v jádrech jako mého těla. A ty se rozpadají tak, že jsou levotočivá. Tak to bude opačně. Místo, co je pravo, bude pro ní levo a podobně. Čili to je průšvih. Když je z antihmoty, tak se to nedá poznat. No a k tomu, čili to funguje, nebo funguje tak, že když uplatníme dvě tyhle ty změny symetrií, čili půjdeme s tou Alenkou za zrcadlo a zároveň půjdeme do toho antisvěta, tak najednou zase ten svět vypadá úplně stejně. Protože tím zrcadlením se levotočivá neutrina přemění na pravotočivá neutrina a tím přechodem do toho antisvěta se přemění na antineutrina. A to je úplně stejný jako v tom našem světě. Takže tady a ve většině případů právě ty narušení téhleté zrcadlové symetrie jsou stejné, ale opačně, nebo v podstatě dají se vykompenzovat tím přechodem do toho antisvěta. Čili ve velké většině případů to takhle funguje. Ale přesto existuje jedna věc, anebo některé typy rozpadu částic, které narušují i tuhletu kombinovanou symetrii zrcadlovou a nábojovou. Takže
V tomhle tom případě můžeme vybrat, já tady nebudu zacházet do podrobností, protože to by bylo dlouho, ale můžeme vybrat jako určitý rozpady nějakých částic, které dokážeme pro tu dámu definovat a který si najde v té knihovně a zjistí, že se rozpadají takovým způsobem jinak pro tu antihmotu a jinak pro tu hmotu. To naznačuje jednak, že ten svět a antisvět se liší někdy i docela hodně a jednak to ukazuje jako na takovou věc, jako kterou můžeme využít k tomu, abychom se dozvěděli, že ta slečna je teda z hmoty opravdu a můžeme ji pozvat, anebo je z antihmoty a radši ji zvát nebudeme na rande. Takže tohleto je velice, řekněme, důležitá věc, ne řekněme téhle té záležitosti, ale důležitější je to proto, protože právě tahle ta asymetrie mezi tou hmotou a antihmotou způsobila to, že tady existujeme a že ten svět je takový, jakým ho známe, a pro, řekněme, pochopení toho, jakým způsobem se vyvíjel a vznikl vesmír, tak je velice důležité tyhle ty rozdíly mezi hmotou a antihmotou pochopit. Takže to je, řekněme, hlavní část nebo hlavní důvod, proč CERN se výzkumem té antihmoty zabývá. No a když se chceme tím výzkumem antihmoty zabývat, anebo když chceme tu antihmotu vyprodukovat třeba pro tu kosmickou loď, tak musíme vyřešit dva velice kruciální problémy. A to je tu, jak tu antihmotu vyrobit, a druhý ten problém je, jakým způsobem ji uchovávat. Takže jakým způsobem ta antihmota se produkuje, takže v tomhle tom případě je takovým nejjednodušším způsobem produkovat antiprotony nebo na antineutrony a produkují se pomocí urychlovačů. To jsou stroje, které produkují nové částice a můžou teda produkovat i páry částice a antičástice. Čili ten urychlovač v CERNu nemusí fungovat jako jenom pro produkci Higgse, ale může fungovat i pro produkci antičástic. Podobné srážky nastávají i v přírodě, ve srážkách jader kosmického záření. Čili při těch srážkách jader kosmického záření ve vesmíru a nebo v atmosféře Země, tak se produkují taky antičástice a první objevy antičástic, ať už toho pozitronu, byly udělány právě díky kosmickému záření a fotografickým emulzím, které se vypouštěly do ovzduší na balónech a studovaly tyhle ty částice, které tam vznikaly. Ty antielektrony můžou vznikat taky v rozpadech jader, protože ten beta rozpad, jako je třeba ten rozpad neutronu nebo jiných radioaktivních prvků, nemusí být jenom z produkcí toho elektronu, ale může být i z produkci pozitronu. Čili a my si ukážeme, že právě ty pozitronové zdroje, nátrium 22, využívá CERN pro produkci pozitronu pro to, když vyrábí antivodík. Takže dobře, tak to je fajn, tak ji můžeme vyrobit. To je fajn, pro to studium je to dokonalé, ale pro tu výrobu pro nějaké kosmické lodě to je v podstatě dost hodně špatný a v podstatě v současné době dost na nic, protože ta produkce je velice neefektivní. Když se podíváme, jaká je účinnost výroby antiprotonu, tak na 10 na pátou protonu v těch urychlovačích, které se třeba využívají v CERNu pro tu produkci nebo ve Fermilabu, tak se vyrobí jeden antiproton. Když se to spočítá, jaká je efektivita té energie, kterou vložíme do toho a kterou pak získáme, tak je to 10 na minus 8, což je teda jako dost šílený. To je i důvod, proč v současnosti se produkují ty antiprotony v řádu desítek nanogramů, takže vidíte, že je to daleko vzácnější surovina než zlato, takže pokud máte někde ve sklepě kontejner s antiprotony, tak jste teda hodně, hodně bohatí. Současné metody by to umožnily zlepšení o 3-4 řády, ale to pořád máte 10 na minus čtvrtou. Jo? Energie potřebná k výrobě antihmoty je o 4 řády větší než ta uvolněná. No a na výrobu antihmoty pro nějaký mezihvězdný let, tak by bylo potřeba výkonu jako po velmi dlouhou dobu, desítky let, takového výkonu, jako mají třeba všechny současné reaktory ve světě. Jo, ty jaderné reaktory, což je zhruba okolo 340 gigawattů, jo, což je teda obrovská síla, obrovská energie. Tak i z toho je vidět, že ta výroba je
z toho pohledu výroby paliva pro kosmické lodi velice neefektivní. Tady si jenom rychle přelítnem a využijí toho, co bylo vlastně na těch obrázcích nebo na té animaci, co jste měli, čili jak se ta antihmota vyrábí. Takže my vytvoříme vlastně urychlovač, urychlí ty protony. Jak jsem říkal, v tom CERNu se využívá ten protonový synchrotron, čili ten třetí v tom pořadí, který tam byl zobrazen. Ty urychlené protony se namíří na nějaká těžká jádra, na terč z těžkých jader. No a při těch reakcích se tam ta kinetická energie, kterou měly ty urychlené protony, tak se přeměňuje na tu klidovou energii těch nových částic. Čili kromě velkého množství mezonů, tak tam vznikají i ty páry proton a antiproton nebo neutron a antineutron. V případě toho našeho experimentu, tak se využívají ty antiprotony, protože z antineutrony dost těžko něco uděláme, protože oni jsou neutrální, takže elektrickým magnetickým polem nedokážeme nějakým způsobem sebrat něco s nimi udělat, ale s těmi antiprotony dokážeme. Oni mají záporný náboj na rozdíl od těch protonů, ale magnetickým a elektrickým polem je v podstatě můžeme zachytit, sformovat do nějakého svazku, a protože oni při svém vzniku mají rychlosti, které jsou blízké rychlosti světla, protože vznikají s tou klidovou energií, jako která je, nebo s tou energií, která je blízká té jejich klidové energii. Takže mají teda rychlosti blízké rychlosti světla, takže z nich musíme vyformovat nějaký ten svazek, musíme nějakým způsobem vyladit ty jejich rychlosti a energie tak, aby jako se jsme dostali nějaký takový chomáč nebo chumel těch antiprotonů se zhruba stejnou kinetickou energií. No a prostě potom je můžeme zpomalit v tom zpomalovači, pustit do toho zpomalovače a tam, řekněme, s nimi něco případně dělat. Takže tady jsou ukázka, jak vypadají ty terče, a tady je právě ten urychlovač protonový synchrotron a my si ukážeme potom za chvilinku ten zpomalovač. Teď by mohla být otázka, tak dobře, to jsou antiprotony. Antiprotony, to je vlastně ten nejlehčí prvek, čili můžeme z toho udělat ten antivodík. No a teď třeba, kdybychom chtěli antiželezo, nebo já nevím, antiuran, to by mohlo být zajímavý. No to už je jako daleko větší problém, protože my víme, že ty těžší prvky než ty nejlehčí, tak se vyráběly ve hvězdách. A to bychom potřebovali antihvězdy. To zatím nemáme, ale uvažuje se i o antihvězdách, ale dobře. No ale teď dobře, takže můžeme teda nějaký těžší jádra vytvořit? No můžeme, ale zatím je to tak, že se vytvářejí náhodně. Čili nesrazíme jenom proton s nějakým těžkým jádrem, ale srazíme dvě těžká jádra. Tam je hodně protonů a neutronů, ty se srazí a vytváří se víc antiprotonů a víc antineutronů. A někdy, úplně náhodně, zrovna ty antiprotony a antineutrony letí úplně společným směrem a zhruba stejnou rychlostí, takže se svážou do toho antijádra. Protože to je strašně malá pravděpodobnost, tak je šíleně malá pravděpodobnost, že tak nastane. Čili my musíme udělat miliardy a miliardy takových srážek, abychom dostali alespoň jedno to antijádro. A jako docela se to daří, a takže dneska jsou známy, se podařilo vyprodukovat až antihelium 4. To je takový ten poslední a je to výsledek vlastně, který je starý zhruba 3 roky. Teď mě neberte úplně za slovo, to možná není úplně přesný číslo, ale je to pár let. Ten objev nebo ta produkce toho antihelia se podařila zatím pouze na dvou urychlovačích, a to je urychlovač RIC v Brookhavenu a urychlovač LHC a experimenty na urychlovači LHC, takže na těchhle z těch obou. A dařilo se měsíce srážek a vyprodukují se jenom pár desítek jader toho antihelia. Podaří se prokázat, že opravdu existuje. Tady je pro srovnání, jak se produkuje helium a jak se produkuje antihelium, čili vidíte zhruba ve stejném poměru, stejným způsobem, když se produkují stejným způsobem. Tady už bude velký problém, protože neexistuje žádné antijádro, který má pět těch, nebo jádro takové
aspoň trošku stabilnější, které má pět nukleonů. Takže tam je velký skok, no a než se ta pravděpodobnost dostane, to by musely být experimenty, které by trvaly desítky let a na to žádná grantovka nedá peníze. Takže tam je otázka, kde se to pohne, ale tohle to je způsob, který není příliš efektivní a když bychom třeba potřebovali antiželezný kontejner na ten antivodík, no tak nám to nepomůže. No ale jenom abyste věděli, že se dají ty antijádra vytvořit. Teď další problém je s tím, jakým způsobem tu antihmotu skladovat. Hlavní problém je zabránit tomu, aby ta antihmota se setkala s tou hmotou a nastala ta anihilace. V tomhle tom případě, pokud máme tu nabitou plazmu, čili máme třeba ty antiprotony nebo ty pozitrony, tak to není takový problém, protože hold to dáme do nějakého magnetického elektrického pole a v pořádku. Máme to zajištěno, jako máme to odděleno tím magnetickým elektrickým polem od těch stěn a můžeme to relativně dlouho skladovat tak, že třeba obíhají ty antiprotony v tom nějakém prstenci schromažďovacím, tak jak to třeba dělal Rubio s van den Meerem, když teda připravovali to srážení protonu a antiprotonu. Takže to jde. S neutrálním antivodíkem tak to už začne být problém, protože tam už to udržení, my si za chvilku řekneme, že to sice taky jde, ale už je to teda hodně problematické. No a v tomhle tom případě, jestliže budeme mít teda ten antivodík, tak ten antivodík je neutrální, takže můžeme ho zachytit jenom tím, že on je jako malinká magnetka. On má magnetický moment, čili je to malá magnetka a magnetku můžeme zachytit magnetickým polem. Ale je to magnetka, která má ten magnetický moment hodně malinký a je potřeba velmi intenzivní magnetické pole. Zase, pokud si uvědomíme, že 1 gram antiprotonu, antivodíku obsahuje 10 na 24 částic, což zase to je Avogadrovo číslo zase pro ty, kteří trošku mají rádi chemii a znají teda, co to je, takže z toho je vidět, že prostě to opravdu je potřeba hodně částic a mít je v nějaké formě toho plazmatu, kde máte zhruba 10 na 10 antiprotonu na centimetr krychlový, tak to moc neuskladujete. To by ty palivové nádrže pro ten Star Trek byly takové příliš veliké, takže i to jako ukazuje na to, že ta otázka toho, jakým způsobem ten antivodík nějak efektivně skladovat, není doposud vyřešena. První produkce antivodíku i z toho důvodu, že nebyl do té doby ten zpomalovač na antiprotony, tak byla až v roce 94 nebo 96. 96 a to takovým způsobem jako spíše velice exoticky. A to tak, že se urychlili, teda vyprodukovali antiprotony a ty antiprotony se nechali prolétat takovým obláčkem atomů. Já teď nevím, jestli to byly sodíkové atomy nebo jaké to byly atomy, ale v podstatě, když ta částice nabitá se pohybuje v poli, které vytváří elektrickém a magnetickém poli, které vytváří jádro, tak může vyprodukovat pár elektron a pozitron. No a čekalo se na to, když ten pozitron zcela náhodou měl hrozně malinkou rychlost oproti tomu antiprotonu a tím pádem ten antiproton ho zachytil a vznikl antivodík. Ty antiprotony běhaly v takovém kruhu a v okamžiku, kdy se ty antiprotony staly antivodíky, tak byly neutrální a už je to magnetické pole nezahýbalo do toho kruhu. Takže letěly rovně a tady byly detektory, kde v podstatě byla hmota, na kterou ten antivodík narazil a antiproton a pozitron anihilovali. Pozitron anihiloval s elektronem na 2 fotony a antiproton s protonem na několik mezónů. Takže když se zachytili ty mezóny a zachytili se ty fotony, tak bylo jasný, že tam anihiloval antivodík. Takovým způsobem se ovšem vyrobilo pouhých 100 atomů a dokonce tady u toho, ten první experiment, který byl právě v CERNu, proto já o něm tady mluvím, tak tam se vyrobilo pouze 9 atomů. Opakovali to ve Fermilabu, protože jeden experiment není jako někdy dostatečný a je dobré, když to někdo zkontroluje, tak ve Fermilabu jich vyrobili 100, no ale to je hrozně málo.
to 100 antivodíků, z toho nic moc nezjistíte. Jo, čili identifikovalo se to z toho, že ten antivodík byl neutrální, takže vyletěl ven a že proběhla ta správná anihilace. Což ovšem, jak říkám, pro nějaké studium té antihmoty, studium toho antivodíku, tak nedostačuje. Proto se v CERNu vyrobil ten zpomalovač antiprotonů, který dokázal ty antiprotony zpomalit natolik, že se dali zachytit do magnetické pasti, přisunuli se k ním ty pozitrony, které se připravovaly z toho sodíku 22, z rozpadu sodíku 22. No a v podstatě se promíchaly ty pozitrony s těmi antiprotony. A dostali se, začaly vznikat antivodíky. Ty antivodíky v téhle té první pasti, která dokázala jenom zachytit ty nabité částice, tak v podstatě utíkaly hned ven. Jakmile se staly neutrální, tak to pole magnetické už je nedokázalo udržet a oni se setkali se stěnami a anihilovali. Což je hrozně fajn, protože tím pádem máme informaci, že tam jsou, zjistíme, kolik jich je a podobně, ale prostě zase proto, abychom je studovali, tak to je špatné. Takže tohle to se povedlo v roce 2002, což teda není tak dávno, to je 12 roků, takže to jsou první jako opravdu efektivní a větší produkce antivodíku, kde se vyráběly desítky tisíc těchto atomů. No a to už se dostáváme k těm experimentům, které i nyní pracují v CERNu a které se tím zabývají, takže tohle to byl předchůdce současného experimentu Alfa, experiment Athena, který tohleto studium dělal. Tady je ukázka, jak vypadá případ té anihilace antivodíku, takže vznikají tu dva fotony, které letí teda přímo v opačném směru, to je anihilace toho pozitronu a elektronu. Ty pozitrony napřed se zastaví a teprve potom anihilují. A antiprotony tady z protony produkují ty mezony, které se dají taky detekovat. Co se povedlo? Povedlo se vylepšit mechanismus, jakým způsobem ty antivodíky produkovat a v současné době se daří jako miliony až desítky milionů těchto antivodíků a to umožnilo začít pracovat na tom, jakým způsobem je zachytit. Já jsem říkal, že je můžeme zachytit pomocí magnetického pole, protože jsou to malé magnetky. Oni mají magnetický moment a fungují jako malinký magnetky a když vletí, vy víte, že magnetickým polem se ty magnetky dá s nimi řídit, dají se zachytit, když se dobře vyformuje magnetický pole. Chce to v tomhle případě opravdu ale velice intenzivní magnetická pole, čili musí k tomu být supravodivý magnety. Jo, čili tam musí pracovat, jako je to nutnost. Další věc, jako že musí se ty antivodíky mít strašně malou rychlost, čili ten plyn, antivodíkový plyn, musí mít strašně nízkou teplotu. A ta teplota je v řádu 15 milikelvinů, čili musí být velice, velice nízká. No a co je, řekněme, zajímavé, co nás zajímá, tak je, že by se zkoumaly přechody, které nastávají v tom antivodíku. Vy možná jste slyšeli, jsme na půdě hvězdárny, takže třeba vodík ve vesmíru se zjišťuje pomocí čáry 21 cm, která je dána v tomhle případě jako přeorientací spinu toho elektronu, který v tom vodíku je, ale když ten elektron přejde na vyšší orbity, tak to jsou takzvané ty Balmerovské série, Lajmanovské série a podobně ve viditelné oblasti světla. Je to ve viditelné oblasti světla, čili můžeme k vybuzení těch antielektronů, v daném případě těch pozitronů, na vyšší dráhy můžeme použít laser a děláme spektroskopii potom, laserovou spektroskopii toho, v daném případě antivodíku, která se dá dělat velice přesně a z toho můžeme zjistit, jestli ten vodík a antivodík se nějakým způsobem liší. A kdyby se lišili, tak je právě to důvodem toho, těch odlišností je narušení některých těch symetrií, o kterých jsem tady mluvil, což je velice významný fakt a velice významná vlastnost, která řekněme, patří do té fundamentální fyziky a vysvětluje to základní chování světa. Protože třeba ta Einsteinova speciální teorie relativity tak předpovídá, že když přesuneme ten náš svět do antisvěta, zároveň ho dáme za zrcadlo a zároveň tam obrátíme běh času, tak by ten nový svět měl být úplně stejný nebo platí tam úplně stejný fyzikální zákonitosti jako tady.
pokud tohle to neplatí, tak to by bylo obrovské překvapení a mělo by to teda dosti výrazné konsekvence. A to se dá právě ověřit tím zkoumáním toho vodíku a antivodíku. Tam při těch experimentech, pochopitelně, když tam jsou ty antiprotony s malinko s velice nízkou energií, tak se dají dělat různé exotické systémy. Takže se udělá to třeba, že se vezme vodík a tam se místo toho elektronu posadí antiproton. Dostane proton, antiprotonový, já nevím, jak to nazvat, atom, dvojjádro, nebo můžeme udělat, že tam máme helium a ten antiproton. Tohle se označuje jako antiprotonové helium, někdy se tomu říkalo, že je to molekula a atom zároveň, čili atomkule, což má takový exotický název, ale je to systém teda helia a antiprotonu. A zase se dá dělat spektroskopie, čili studovat, jakým způsobem můžeme přesunovat tyhle ty částice do vyšších a nižších hladin, jaké záření vyzařují, z toho zjistíme přesně energetické úrovně těch hladin a z toho zjistíme, jestli se to chová tak, jak by se to mělo chovat. Takže tohle se dá studovat. A tady je jenom ukázka, jakým způsobem jako to funguje a je tu pár obrázků těch jednotlivých experimentů, takže to je ta experimentální hala. Tady je ten projekt ASA-CSUSAP, tak ten dělá vlastně ty exotické molekuly dost často. A ten experiment Alfa, ten právě dosáhl toho, že se podařilo jako nastudovat, takže podařilo se studovat, dělat spektrometrii poprvé, spektrometrii toho antivodíku. Další takovou vlastností, která se dá studovat, tak je to, jak jsem řekl, problém je, že my nevíme, jestli gravitace a jestli mezi hmotou a antihmotou funguje ta přitažlivá gravitace, anebo tam funguje odpudivá gravitace. Čili jestli tam není něco jako antigravitace. Předpokládá se, a většina fyziků si myslí, že by to mělo být tak, že tam funguje normální gravitace. Ale je to třeba otestovat. A teď si řeknete, no tak to není přece problém otestovat. Dotaz pro všechny. Jakým způsobem padá třeba ten antiproton v gravitačním poli, kdyby tam byla jenom čistě gravitace, jak rychle v gravitačním poli Země? Když se to srovná třeba s tím, jak, a to už napovím, jak padá pírko a jak padá olověná koule. Úplně stejně, přesně tak. No a tak mi řeknete, no tak to není přece, to je zrychlení 9,81, ty to musí změřit úplně perfektně. Houby. Problém je, že on je strašlivě lehounký. A v okamžiku, kdy je v nějakých, je nabitý, a každý sebe menší elektrický pole, který v té materii je fura, nebo i v tom váku, nebo to elektrické pole, magnetické pole, které umožňuje urychlovat nebo hýbat s těmi protony a antiprotony nebo částicemi v tom urychlovači, tak je tak silný, že prostě tam ta gravitace je absolutně zanedbatelná. Čili my musíme napřed vyprodukovat nějaký neutrální objekt z té antihmoty a pak můžeme zkoumat, jak padá. Já jsem řekl, že ten antivodík pořád je magnetka. Takže on pořád je ovlivněn nějakými magnetickými elektrickými poli, ale už to není tak moc. Takže je tam experiment, který se označuje Aegis, který by měl studovat právě padání toho antivodíku jako v gravitačním poli a zjistit, jestli padá nahoru nebo padá dolů a jestli padá stejně rychle jako vodík. To já to taky uvádím, ten experiment, pro zajímavost, protože to jsou studenti, dnes už to nejsou studenti, ale kolegové, takže na tomhletom experimentu se podílí třeba od nás študáci jako na FFI, takže pokud někdo půjde na FFI, tak se třeba do tohoto experimentu zapojí. Takže ty výsledky, co se dosáhly, tak v roce 2010 byl první takové dlouhodobější udržení antivodíku, asi 170 milisekund, 38 atomů. No a pak vidíte, to rostlo 309 a řekněme vydrželo 19 až 1000 sekund, což už je docela pěkný. No a v roce 2012 se už začaly měřit první přechody pomocí té laserové spektrometrie, tak už se začalo srovnávat, jak to vypadá vodík a antivodík. Zatím teda ta přesnost není příliš velká. No a v roce 2013 se podařilo poprvé měřit, jestli ta gravitace působí na ten antivodík stejně jako na ten vodík. No, teď mi řeknete výsledek, protože to bylo, ano, působí to stejně, ale s chybou,
jako kdyby to bylo 110krát jako těžší, anebo kdyby to dokonce bylo odpuzováno silou jako 65krát větší, jo. Čiže to je rozsah, který řekněme místo 9,81 by to bylo minus 65krát víc. Takže to je jako trošku jako velice velká chyba. Ale už to ukazuje, že prostě se to začalo a právě teď, v tomto roce, se dokončily řada vylepšení těchhle z těch experimentů a dá se očekávat, že v nejbližších letech jakoby se to mohlo konečně i rozhodnout, jestli ta antigravitace tam je nebo není. Spíše to vypadá, že není. Tady je teda, protože právě třeba ten experiment Alpha instaloval nová zařízení, takže tady je ukázáno, jakým způsobem to vypadá, jak se to instalovalo. První výsledek toho nového měření je ten, že se zjišťovalo, jestli, protože když máte antivodík, tak stejně jako ve vodíku by to mělo být, jako, že ten proton a elektron mají jeden plus a jeden minus, ale stejnou velikost náboje, čili se to úplně vynuluje. Takže tady to ověřovalo, jaký je náboj celého antivodíku a ukázalo se, že s přesností 10 na minus 8 se to opravdu vynuluje. Takže zase ověřují se takové tyhle základní vlastnosti toho antivodíku. Nyní ty experimenty běží i v době, kdy nepracuje LHC a můžou daleko třeba i více využívat ten urychlovač protonový synchrotron, i když pracuje pro LHC, tak on pořád má dost času na to, aby vždycky pouštěl dostatek jako svazku třeba i pro tyhle ty další experimenty, které se v CERNu dělají. No a teď já trošku se budu snažit vysvětlit, proč teda je to pro nás tak důležitý vědět, proč, jak se ta antihmota liší od hmoty. Ono je to způsobeno tím, že vlastně ten počáteční vývoj vesmíru vedl k tomu, že vesmír se dostal do stavu, kdy v podstatě měl stejné množství hmoty a stejné množství antihmoty. Kdyby neexistovaly rozdíly mezi tou hmotou a antihmotou, tak by došlo k tomu, že by v konečném důsledku ta hmota a antihmota zanihilovaly, zůstalo by jenom to záření, jenom ta energie a to záření, které dnes označujeme jako reliktní záření. Ty rozdíly byly takový, že na jeden, teda na 10 na 9 protonu, tak byl o jeden antiproton méně. Čili to je, ten rozdíl je strašlivě malinký. Teď se můžete zeptat, jak to víme. My to víme z toho, kolik je kvant, jaká je hustota těch fotonů toho reliktního záření a jaká je hustota té baryonové hmoty, čili té hmoty složené z protonů a neutronů ve vesmíru. Takže to, jakým způsobem ten vesmír se na začátku vyvíjel a proč došlo k tomu, že je tam tenhle ten rozdíl mezi hmotou a antihmotou, který způsobil právě to, že tu můžeme být, jo? Tak, že tu není čistě reliktní záření a to by tady nic nepovídalo, to by to nic neposlouchalo a nic nedělalo, to by nebyl CERN ani. Takže tohle to je, řekněme, velice důležitý zjistit a poznat. Ty rozdíly mezi hmotou a antihmotou se nemusí měřit jenom pomocí toho, že měříme, jak se liší antivodík a vodík, ale díváme se na to, jak se liší různé částice a antičástice. A kromě toho, dobře, produkování na pomocí toho protonového synchrotronu, antiprotonu, při těch srážkách na LHC, tam jsou tak vysoké kinetické energie, že kromě různých částic tam vznikají, většina z nich vzniká v páru částice a antičástice. Takže tam dokonce dostáváme ten stav, který byl na začátku, nebo blízký tomu, jak bylo na začátku vesmíru, že je to složeno jako z hmoty a antihmoty a jenom malinký zlomeček jako ty hmoty je tam o trochu víc. To, co bylo na začátku, jsme do toho vložili. Zase funguje ta symetrie. No a třeba právě tyhle ty mezony B a antimezony B, tak to jsou ty, které se rozpadají trochu jinak a na kterých by se dalo, na jejich vlastnostech, by se dalo vysvětlit té dámě z toho vzdáleného kosmu, mimozemšťance, že jsme z hmoty a že se nás nemusí, pokud je z hmoty, bát. Takže a ještě přesněji než u těch částic, které jsem tam ukazoval a které třeba až tu budu na nějakou přednášku, která se bude zabývat těmi symetriemi, tak vám to podrobněji vysvětlím, jak to s tím je. Ale tyhle ty částice jsou teda poměrně těžké a jsou opravdu jako produkovány velice efektivně pouze pomocí toho LHC, ale zároveň nám ty rozdíly ukazují daleko víc.
Jo, to je i ten důvod, proč třeba v tom počátečním vesmíru se mohly tyhle ty věci projevovat daleko víc, než se projevovaly v tom, nebo projevují v tom současném. Tak teď ale může nastat otázka, já jsem říkal, jako ten náš vesmír se skládá z hmoty, všecká antihmota anihilovala, ale může vzejít otázka, no jo, ale co když někde jsou nějaké části z toho, z té antihmoty? No, v tom případě by byly i antihvězdy, tak jsou někde antihvězdy, nepoznají se, protože fotony a antifotony jsou úplně stejné, takže to, co k nám přiletí, ty fotony a antifotony, z toho se to nepozná. Pak by byly třeba antiplanety, antiorganismy, protože antihvězdy by vyrobily i to antiželezo a antiuhlík a všecko to, co potřebujeme. Dá se to poznat z toho, že když by byly ty rozhraní mezi tím světem a antisvětem, tak tam by docházelo k anihilaci. Čili z toho by vylétávaly zase ty gamma, ty elektrony, pozitrony a jako ty mezony, ty by se rozpadaly a zase, takže bychom to trošku poznali. Ale pokud je to hodně daleko, tak to nemusíme, protože ta hustota toho záření, co k nám dopadá, tak je natolik nízká, že to nevidíme. Takže to nemusíme vidět. To je taky důvod, proč se dostáváme se k tomu Tingovi. Proč si jako Samuel Ting vymyslel experiment AMS, což je spektrometr, který zachycuje kosmické záření a zjišťuje, které částice v tom kosmickém záření jsou. Takže on měří velice přesně, kolik je tam protonů, kolik je tam jader železa, kolik třeba i jader uranu a tohleto složení. Zároveň měří i pozitrony a elektrony. A řekněme, proč ten Samuel Ting to jako navrhl jako velice důležitý experiment, on říká, protože takhle, při těch srážkách pochopitelně jako na urychlovači můžou vznikat až třeba i ty antihelia 4. Ale s tak strašně malou pravděpodobností, že ten AMS je určitě nemůže zachytit, ty, co vznikají v kosmickém záření. Ale když existuje někde antisvět, tak tam můžou vybuchovat antisupernovy. Z těch antisupernov můžou vyletávat velice urychlený jádra helia. A ty jádra helia se ve formě toho kosmického záření dostanou až k nám. Takže kdyby on ten AMS viděl alespoň jedno jádro antihelia, tak by mohl říct, ano, to je z antihvězdy a někde na vzdálené části našeho vesmíru je vlastně kousek antivesmíru. No a Samuel Ting měl, protože je to nobelista a měl teda takový dostatečnou, jako řekněme, gradaci, tak si prosadil dokonce, že kvůli němu ještě letěl o jeden raketoplán více, aby tam ten AMS spektrometr dopravil. Takže to, řekněme, prodloužilo životnost jako amerického raketoplánu, tenhle ten projekt. Takže to je kosmonaut, který řídil teda to vypouštění toho AMS. A proč to říkám v souvislosti, tady je teda ten spektrometr AMS, a proč to říkám jako v souvislosti s CERNem? Tak protože ten Samuel Ting jako a to řídící středisko pro vědeckou, řekněme, činnost toho AMS spektrometru, které má neustále spojení s astronauty na ISS, tak je právě v CERNu. Takže když tam půjdete na exkurzi, tak se tam můžete podívat a můžete si tam pokecat s kosmonauty na ISS. Takhle ono by vás tam asi nepustilo. Ale určitě se můžete podívat a vidíte, jako, jak vlastně s nimi komunikují nebo podobně, co zrovna dělají a podobně. Takže tohle je jedna věc. A další věc je, proč to říkám právě teď, protože nedávno právě Samuel Ting měl asi před 14 dny velice pěkný seminář, kde prezentoval první analýzy po delší době, pro v podstatě 4 roky, nabírání dat. A to ukazoval, jaký je rozdíl, když se podíváme na závislost energie a počtu pozitronů a elektronů. Čili to, co se označuje jako spektrum pozitronů a elektronů. A ukazuje se, že vždycky by těch elektronů mělo být víc. To je v pořádku, to by mělo být, protože my jsme... Náš svět je hmotný svět, čili těch elektronů tam je víc. Ale co je velice zvláštní, je, že to spektrum pozitronů a elektronů tvarem se začne velice odlišovat pro vysoké energie tady. No a tohleto, jako řekněme, ten spektrometr radikálně zvýšil přesnost toho měření. A když se potom podívalo na to, jak vypadá podíl těch pozitronů v tom spektru, tak
tady je z toho vidět, že prostě ty elektrony klesají, ty pozitrony stoupají, takže pochopitelně ten podíl pozitronů roste. A to je velice udivující, to je navíc oni měří, že to přichází ty pozitrony ze všech směrů izotropně, čili ze všech směrů stejně. To znamená, že to musí být nějak buď hrozně vzdálené objekty, které to produkují, nebo nějak rovnoměrně rozmístěny v tom vesmíru. Což zase ty vysokoenergetické objekty, které produkují vysokoenergetické částice, zas tak často nejsou. Jo? Třeba černé díry jsou uvnitř galaxií a podobně. Jo? Že není to tak úplně jednoduché. Takže by byla i jistá možnost, že tyhle ty pozitrony, které my pozorujeme, tak pocházejí z částic temné hmoty, které z anihilace částic temné hmoty. Možná, že jste slyšeli, že se zdá z gravitačních účinků jako hmoty ve vesmíru, že jenom zhruba 4 % té hmoty ve vesmíru je tvořeno tou naší hmotou, ze které jsme složeni i my, a řekněme 23 % by měla tvořit temná hmota. No a právě tohle by mohl být ta temná hmota nějakým způsobem může anihilovat nebo se jí rozpadá. A rozpadá se vždycky na částici a antičástici toho našeho normálního světa. S velice malou pravděpodobností, ale když ji máte hodně ve vesmíru, tak může i docela jako zářit. Těch elektronů vzniká zhruba stejně jako pozitronů, ale protože těch elektronů z našeho normálního světa je hrozně moc, tak ty elektrony z toho rozpadu by nebyly vidět. Ale v těch pozitronech se to začne projevovat. A teď jak rozhodnout, jestli je to opravdu třeba ty antičástice. To rozhodneme tím, že ty antičástice mají nějakou, musí mít nějakou klidovou hmotnost. V tomhle případě to je 800x těžší než proton. 400x těžší než proton. A měl by tady ty pozitrony, ty produkované pozitrony, by měly končit někde u hodnoty energie, která je dána tou klidovou energií té antičástice, teda ty částice temné hmoty. Jo? Takže by to mělo být takhle useknutý. Ty normální zdroje, když by to bylo třeba, se říká, že by to mohly pulzary třeba způsobovat, tohle z toho pozadí, tak v tomhle případě by to klesalo pomalinku. Takže až bude to měření delší, další 4 roky, nebo bude nějaký přesnější měření, tak v tomhle případě se rozhodne, jestli to tady začne klesat pomalu, anebo se to takhle zlomí. A v tomhle případě by se teda rozhodlo, jestli to jsou ty částice temné hmoty, nebo ne. Takže to je taková možnost. Úplně na závěr bych řekl nějaké takové ty praktické aplikace současné antihmoty, a zároveň je to taková malá pozvánka taky do našeho ústavu, tak v tomhle případě se často využívají, nebo se může využívat něco, metoda, která se označuje jako pozitronová emisní tomografie. To je metoda, která nám umožňuje velice přesně měřit třeba jakým způsobem pracují různé orgány, nebo kde je nádor a jakým způsobem jako pracuje ten nádor, nebo jak se šíří, nebo podobně. Protože můžeme umístit radioaktivní jádro, které je beta plus radioaktivní, jako bylo třeba to natrium-22, do glukózy. Glukóza využívá organismus glukózu k tomu, aby získával energii, čili ty části těla, které intenzivně pracují, což jsou i ty buňky toho rakovinného nádoru, které spotřebovávají hodně energie, tak nabírají tuhletu glukózu, a v daném případě i s tím radioizotopem. Ten radioizotop se rozpadne, vyletí z toho ten pozitron, a ten pozitron se zastaví velice rychle v řádu vzdálenosti zhruba jednotek milimetru. Takže se zastaví a zanihiluje. Zanihiluje tak, že musí vyletět, to je čistá kinematika, čili čisté zachování energie a hybnosti, čili jeden foton letí jedním směrem, druhý foton opačným směrem. Oba letí, protože fotony letí stejnou rychlostí světla, takže letí stejnou rychlostí. A my vlastně, když budeme mít okolo detektory, tak jeden zachytí jeden, takže máme tu polohu XY, tady máme taky XY, čili můžeme zjistit, na který ty lince to bylo. A tu vzdálenost zjistíme z toho času, kdy přiletěl ten první a kdy ten druhý. Takže máme přesnou polohu ve třech rozměrech.
Je to trošku zjednodušený, protože pochopitelně to časo, určení toho času má určitou nepřesnost a dělá se to většinou tak, že děláte tomografii, takže je to taková komplexnější analýza, ale v podstatě můžete dostat třírozměrné obrázky, ať už třeba nádoru nebo různých orgánů. Můžete zjistit, která část mozku funguje, když čtete, když se líbáte s hezkou holkou, nebo prostě můžete zjistit, jaké jsou rozdíly v tom, jak funguje mozek muže a ženy a podobně. Takže tyhle ty věci se dají dělat a u nás se třeba tyhle ty radionuklidy pro pozitronovou emisní tomografii tak se vyrábí, vyvíjejí se i řekněme nové nebo hledají se nové, takže když se tam budete chtít podívat na ty věci, tak když k nám přijdete na exkurzi, tak to uvidíte. Takže ještě chvilinku si nechám, i když už bych měl končit, tak si nechám na ten, řekněme, závěr, který souvisí trošku s tou astronomií a kosmonautikou tady. Takže se trošku vrátíme k tomu, kde jako bychom mohli teda tu antihmotu získat. Já jsem řekl, že neexistují žádné doly na antihmotu nebo podobně. Ono to není úplně pravda, protože řekl jsem, že v řadě třeba kosmických procesů se ta antihmota může produkovat. Tam dochází často k různým srážkám a podobně, takže třeba na okraji nějaké černé díry jako by se dalo dostat té antihmoty relativně hodně a když by se nachytala, tak by se třeba i to palivo jako do toho korábu hvězdoletu jako získalo. Ale museli byste se dostat k okraji té černé díry, no, tak to k tomu potřebujete tu antihmotu pro to, abyste se tam dostali. Takže to je jako jedna věc. Když už v tom vesmíru budeme, tak tam možná budeme mít nějaký ty doly na antihmotu. No a další problém, jako jak jsem říkal, i když budeme mít třeba ty doly, tak problém je s tím efektivním uchováváním. V podobě plazmy, jak jsem říkal, to jde v magnetickém poli. V současnosti to udržíme řadu, dá se i měsíců, v tom není zas tak velký problém, ale ta hustota je malá. Takže pokud se uvažuje třeba o využití současném využití antihmoty v nějakých kosmických lodích, tak se myslí jako v řádu jako takových mikrogramů, a což zase to trošku pomůže ve spojení třeba s termojadernou fúzí dohromady, že by to byla jenom nějaká ta iniciace po posílení toho, tak to by se dalo i technologicky představit, ale ne více. Tam už by se muselo něco vymyslet, jak by se dal uchovávat ten kapalný zmražený antivodík. V tom případě výhodou ta vysoká hustota, ale nevýhodou je, že absolutně nemáme řešený, jak ho uchovat. Jo, když já už jsem tady naznačoval, že vyrobit antiželezo by byl hrozivý problém, čili nějaké nádrže, když byste to udělali z nějaké magnetické ocely, drželi v magnetickém poli nebo tak podobně, to by se dalo trošku představit, ale jako vyrobit to je nepředstavitelné. Takže opravdu jako tohle to zatím je věc, která je jenom v tom Star Treku a tam bohužel nám to zapomínají říct, jak přesně to funguje. Ty nákresy nám neukážou. Jenom ještě na závěr, jako aby byla taková představa, jak je to teda s těmi mezihvězdnými lety, tak zase příště třeba nějakou přednášku o tom, jestli jako se dá, kam se dá lítat a jak by se tam dalo lítat a co by se dalo využít, když ne třeba té antihmoty, tak nejbližší hvězdy jsou zhruba 4 světelné roky až 15 světelných let. Jsou to pouze desítky hvězd a většinou jsou to červení trpaslíci. Takže pokud se budou stavět nějaké základny, tak to bude nejdřív na nějakých planetách okolí červených trpaslíků, což není úplně jako špatné, protože i tam se dají najít planety, které jsou v té, řekněme, sféře života nebo života. Spíš ne, že je tam tekutá voda, ale spíš by to bylo trošku něco jako na Marsu a podobně, ale to už je jiná věc, no ale prostě i tak je to teda hrozně daleko. Jestliže se tam chceme dostat v době lidského života, čili ten let nesmí být delší než 100 let. Jo, rychlost v tomhletom případě už nemůže být menší než několik procent rychlosti světla. Spíše ještě trochu víc by to chtělo. Jo? No a v tomhletom případě máme energetickou náročnost, čili potřebujeme nejméně desítky milionů terajoulů. A výkony, aby to teda bylo realistické, tak potřebujeme v řádu teda desítek gigawatt. A to je desítek gigawatt na kosmický koráb. Jo? To není jako, že máme temelín, který sedí na Zemi a nemusíme s ním hýbat. Že jo?
Takže to je opravdu řešení toho pohonu mezihvězdného opravdu není reálný ani tou štěpnou reakcí, ale spíše jenom fúzi a antihmotou, čili opravdu tu antihmotu bychom potřebovali. Což zase ta, a tady je vidět, jako, jak by to vypadalo, a tady to ukazuje jednu věc. Když si vezmete potřebu paliva pro nějakou loď, která by v podstatě měla asi 1000 tun, tak potřebujete 11 000 při jaderném štěpení. A to je v případě, že máme čistý štěpný materiál a všechen se musí rozštěpit, což nefunguje. Jako v těch jaderných elektrárnách, které teď máme, a jaderných motorech, to nefunguje. Termojaderná fúze pořád potřebuje 3000, jo, to je na palivo. Anihilace, to už je fajn, to už je 10 tun, jo, to už je perfektní, ale musíme tu antihmotu mít. Jo, čili k tomu, abychom vyrobili tu antihmotu, tak v současné době stačí těch 10 tun, tak by byla potřeba opět řádu více energie, než vyrobili všechny elektrárny v zemích OECD v roce 2010. Jo? Čili to je opravdu... Lze konstatovat, že jestliže lidstvo nevyřeší své energetické problémy na zemi a svoji ekologii, všecko prostě ten udržitelný život na zemi za současného, řekněme, požadavku, aby vyrábělo dostatek energie, tak v tomhle tom případě nejsou představitelné nějaké mezihvězdné lety. Čili taková ta představa, že by se lidstvo zachránilo tím, že uteče ze Země, jsou absolutně nerealistické, jo? Po které se objevují ve sci-fi, protože prostě pokud si tady nezajistíme, že ta naše Země bude pěkná a že budeme vyrábět tu energii tak, abychom ji neničili, tak v tomhle tom případě to nejde vyřešit. Jo? Takže úplně na závěr takový přehled toho, co jsem vám tady chtěl povědět a co řekněme souvisí i s tím CERNem. Takže každá částice má svého antihmotného partnera, čili kvark, antikvark, elektron, antielektron, to je ten pozitron. Při setkání částice a antičástice dochází k anihilaci. Není to jen ta přeměna na fotony, jako je to u těch elektronů a pozitronů, ale u těch vznikají i třeba ty pímezóny, ale ty se zase rozpadají, až nakonec to skončí u neutrina fotonu. Nejsou doly na antihmotu, čili musíme mít nějaký urychlovač, který nám produkuje tu antihmotu, a v současnosti je to v řádu nějakých desítek nanogramů, ne více. Problém je s uchováváním, zatím to umíme v magnetických pastech, ale tam je plazma a to ještě velice řídká plazma. Víme, že reliktní záření je pozůstatek prvotní anihilace, a proto, abychom pochopili, proč k tomu došlo, jak k tomu došlo a proč zůstala nějaká hmota na konci, tak musíme studovat rozdíly mezi hmotou a antihmotou. A v čele tohohle z toho výzkumu je opravdu CERN. Jako ten je jako opravdu hodně, hodně vpředu, právě díky třeba tomu zpomalovači. Současně se dá využít jako prakticky třeba v lékařství, to jsou ty diagnostické metody pozitronová emisní tomografie. V CERNu se dělají třeba výzkumy, nebo dělali výzkumy, když vy už se určitě slyšeli, i když teď je to třeba trošku více z těch finančních důvodů, jako v negativním slovo smyslu, o hadronové terapii, čili o tom protonovém centru, který je v Praze, ale z toho lékařského hlediska i z toho fyzikálního nebo takhle, tak tahle ta metoda je velice účinná, velice dobrá. Druhá věc je, že je dražší. Tak kdyby se jako místo protonů využívali antiprotony, tak oni by ještě tam anihilovali. To by znamenalo, že jako v tom nádoru by deponovali ještě větší energii. To by mohlo být jako pozitivní, a proto se třeba dělali v CERNu testy, jestli jak to vypadá, jestli by se ty antiprotony a jakým způsobem anihilují, jestli ne, když se tam uvolňují ty mezony, jestli se to nedostane příliš daleko a jestli to třeba neohrozí tu živou tkáň a takové věci, které by mohly ukázat, jak třeba je, jestli a jakým způsobem je výhodnější třeba využít ty antiprotony. A i kdyby, jak říkám, se ukázalo, že je to výhodnější, tak tam je otázka ceny, protože tam by ta cena oproti tomu protonovému centru, který je teď v Praze, tak by byla ještě daleko a daleko vyšší. Takže je otázka, jestli by ty výhody převýšily. Ale v každém případě je třeba tyhle ty věci zkoumat, a je to třeba jedna z možností, která se v budoucnu, když budeme daleko jednodušším způsobem tu antihmotu vyrábět, která by se mohla ukázat třeba pozitivní. No,
nutnost v každém případě, jestli budeme chtít tu antihmotu využívat, tak třeba k těm kosmickým cestám, tak je nutné zefektivnit produkci a uchovávání a zpočátku určitě to bude v kombinaci s termojadernou fúzí. No a nakonec je třeba vyřešit ten problém, který už dávno vyřešili ve Star Treku, jenom nám to zapomněli říct a nechcou nám to říct, a to je, jakým způsobem uchovávat ten antivodík v nějaké komprimovanější podobě, ať už třeba v tekuté nebo v pevné fázi. Takže já vám děkuji za pozornost a rád zodpovím na dotazy, na které budu vědět odpověď. Tak děkuji.